Ahoj děti! Probíráme stranu 22, je nadepsaná B6 a už jsme u čtvrtého cvičení. Vidím, že čtvrté cvičení má velice jednoduché zadání, které jste přečetli, spočítej a napiš tak budeme počítat tady ty sloupečky. 3 minus 1, jo, to je lehký. 13 minus 1. Tak pojďme se na to podívat a trošku to znázorníme a tentokrát netradičně pomocí peněz. Tak, co máme počítat? 3 minus 1. Tak, co si mohu říct? V peněžence mám 3 koruny. Přišel jsem do obchodu a koupil jsem zboží za jednu korunu, zaplatil jsem korunu, škrtám tu korunu ze své peněženky, 3 minus 1 rovná se 2. No, tak to už dávno znáte, ale pozor, teď tam bylo 13 minus 1. Takže já nemám 3, já mám o 10 korunu více, takže v peněžence mám 13 korun, něco jsem koupil zase za jednu korunu, minus 1, jedna, jedna tam ubyla, ale už není výsledek 2, ale o tu deseti korunu víc. 12. Tady. Takže to, co jsem se učil do deseti, já mohu použít i teď. 3 minus 1 rovná se 2, 13 minus 1 rovná se 12 stačila tahle ta ukázka. Bezvadný, tak se puste do dalších tří sloupečků, přerušte si video a za chvíli si porovnáme řešení. Tak pojďme počítat. 4 minus 2 rovná se 2 a v příkladu 14 minus 2 nám tohleto Pomůže, takže to není 2, ale 12. 5 minus 4 rovná se 1. 15 minus 4 rovná se 11. Pomohl nám tenhle ten příklad. 2 dvě 2 dvě rovná se 0. A jo, tohle je zajímavý. 12 minus 2 rovná se. Aha, zůstala tam ta deseti koruna. Deset. Tak, já si myslím, že to máme dobře. Mhm, jasný, jasný, jasný. Tady taky. Bezva. Takže kontrola. Kontrola proběhla. Když byste někdo nevěděl, jak si s takovýmhle příkladem poradit, vzpomeňte si, jak jste to počítali do deseti, no a tady to použijete. No a už se těším na závěrečné páté cvičení.